Vážení přátelé, já vás po dlouhé době vítám u Napoleony Total War 3. Je to ještě stará verze 8.7, pro kterou mám ještě pár replayů. Ale chci říct jednu zajímavou věc. Tenhle replay mi poslal Matt. Pojmenovaný 3 proti 4. Ale já to pauznu. Tři hráči z červeného týmu začínají tady na začátku mapy, z jejich pohledu. To nic nepřekvapí. Ten prostřední začíná zhruba v tomto prostoru. Ale ten človíček si vzal normálně, hele, tady z frakci a vzal si samou kavalerii a ta kavalerie se může rozmístit kdekoliv, takže vidíte sami, že na té mapě je spousta ruské kavalerie. Já jsem na to koukal, první reakci, kterou jsem vyprodukoval, bylo, to si ze mě děláte kosy. Já mám pocit, že to budou ruští partizáni nebo něco takového, protože co jsem teďka zjistil, tak hele, frakce v NTV3 se začaly docela dost překopávat a já jsem z toho šíleně zmatený. Nicméně, jsme v Belgii 1B, což je mapa všich, nejsem si úplně jistý, kdo za koho jde. Vím to, že to, já tomu budu říkat ruští partizáni, nejsem si jistý, jestli to je úplně správné, ale je mi to úplně buř v tuto chvíli. Další, to je, myslím, konkrétně... konkrétně zrovna Matt, protože ten mi ten záznam poslal, tak je to Esterman Tolstoy, protože oni kluci začali najednou, prostě vývojáři z Lord začali neustále propagovat, jo, máme divize, vole, nebo máme brigády, ale jsou tam samozřejmě i ty klasické frakce, ale teďka všichni máme brigádu, vole, jsem prostě nejlepší. A dokonce udělali tu věc, že už nemůže hrát Francie proti Francii, ale máte to Francie versus spojenci nebo koalice, dejme to. Ale máme brigádu, vole, prostě dobré. Další potom je to brigáda Bagovotova, což je... to je dvojka, 2K. Ono to je docela blbě vidět. Takže Med jde za čtvrtou K kumpanii, možná, Rusové, co? Tady jde za druhou K. A úplně tady, kde si vpravo, máme třetí OA, čověče, dokonce. Dívejte se na ty kluky, že by to byla dokonce snad ty... Čověče, normálně bych se vůbec nedivil, kdyby to byla nějaká garda nebo něco takového. Ale v tomhle budu strašně zmatený v těch divizích. Já budu říkat divize. Oproti tomu potom jejich soupeři, jo, a tady máte spoustu ruské kavalerie, tak různě. Máme tu, co se týká soupeřů, máme tu Pomiatovsky, no tak to je samozřejmě, že to všichni víme, že to jsou Poláci, že jo. Hele, kuk. Potom tu máme další. To jsou ještě stále Poláci a slyším nějaký huronský řev, což jsou donští kozáci, kteří útočí na naprosto nepřipravenou polskou pěchotu pana Poniatovského a nejenom jen tak obyčejnou, jsem řekl pěchotu, ale myslím, že kavalerii, je to totiž Mon General. Ferdinand Stokovský, 8. Ulánský. Ovšem, jsou tu, je to 15. granátnický, nejsem si úplně jistý, ovšem, že asi nepostřílí vlastní kavalerii. Protože ta první kavalerie se prolomila, teď tady do toho vletěli další donští kozáci, a než já se budu věnovat dalším kavaleriím, respektive dalším frakcím, tak bych rád řekl, že hele, tíhle granátníci velice rychle taky utečou, protože nejsou schopni sformovat čtverec, což mě u těch, zrovna u granátníků dost překvapuje, ale je to tak. Kde jste se nechali inspirovat tou uniformou? Akorát velké smůle ruského hráče, ti donští kozáci se z nějakého důvodu zastavili jako totální dementi. Naštěstí pro ně však ti granátníci stále váhají a dovolím si tvrdit, že nebude trvat dlouho a začnou utíkat, co se právě taky tak stalo. Co tu máme za další, nepřátelé? Máme tu 13. C. To jsou husaři, což vypadá jako Dánové snad dokonce. Ono možná, Jiřo, kdyby si zapnul tuto chvíli ty vlaječky, tak by to nebylo vůbec špatný. Ale to je celkem jedno. Hele, důležitý je, ano, tady máme jasně krásně viditelnou vlajku. Za Dánsko. Jsou to Dánové. A potom tu máme ještě minimálně asi dvě frakce. To je ruská kavalerie, ale bohužel tady jednotky v této oblasti mi zmizely, takže nedokážu v tuto chvíli dešifrovat, kdo bojuje ještě na straně nepřátel, předpokládám. Samozřejmě na straně nepřátel ruského týmu, ovšem předpokládám, že během bitvy se k tomu ještě několikrát dostaneme. Za poslední, to co bych asi měl zmínit, je, že to je LOC na 60 minut, to znamená, že jde o baráčky,
a tak dál. Mému překvapení ten generál to přežil. Už jsem docela šokován. Ale nakonec to vydržel i palbu do vlastních od těch, od toho 15. granátnického. A momentálně v tuto chvíli se nic zase tak zajímavého neděje, snad jenom to, že ta kavalerie je stále na ruské straně šíleně mnoho. Kam se podíváte, uvidíte kavalerii. Podíváš se doleva, kavalerie polská. Podíváš se před sebe, vole, kavalerie. Podíváš se doprava, jezero a za ním kavalerie. Někde tady byla jednotka. Už zmizela. Takže zkrátka jednoduše všude samá kavalerie. A jediná jednotka modrá, kterou v tuto chvíli vidíme, jsou tady tíhle kozáci, kteří, pokud se nemýlím, tak ještě stále ustupují. Jo, tady jsou. Mému překvapení však najednou změnili směr. Je jich pouze 9. A míří vstříc. Nevím úplně čemu, protože už byli takřka na konci mapy a najednou si to otočili. A šli nám. Tady se nám z ničeho nic objevily mrtvoly, mimochodem, což je taky zajímavé. Ale dost pravděpodobně to budou zase nějací do... No, to nejsou další kozáci, to jsou naopak Poláci, toto bych si dovolil říci. Messie Poliš. Ne, tak to není ta polská jednotka. A tady se nám, radši se budeme věnovat tady tenhle, tomuhle modrému blobu, který se tu ukázal. Protože tu máme Viva la France! Bonjour! Normálně Jean-Claude Moreau, pozor! Grande Arméno, tak... Lol, samozřejmě. Samozřejmě Grande Armé, jsem spokojen. Vojáci. Něco mi říká, že když mi to poslal Matt, tak asi prohrajete, ale to vůbec nevadí. Například to je švýcarská jednotka. První švýcarská pěchota. Hned za nimi překvapám rekruti. Protože každý... Tady se mi líbí na tom Napoloniku, že to má hezky udělané, že každý má jinou uniformu, když se na to podíváte. Samozřejmě ne, co se týká třeba gardy nebo tak, ale rekruti, nebo je to hezky vidět na té armádě, protože teďka jsem dělal, že bitvu o u Loana, tak na těch jednotkách z toho období 1796 až 1797, to je jenom ta první, to první italské tažení, tak jak tam máte ty vojáky, tak každý má naprosto jiné kalhoty. Což je super, ono to vypadá hrozně. Jako hrozně z toho pohledu, že takto, ne že to takto bylo, ale to vypadá nesourodě, jo. Když si vezmete, potom už do budoucna se to jakoby srovnalo, ale jak ta armáda byla v podstatě taková jakoby, když to řeknu škaredě, zapomenutá, tak ti vojáci skutečně měli na sebe co dům dál vyloženě. Když měli štěstí, tak snad měli i boty. A to se samozřejmě hezky znázorněno tím, že spousta těch vojáků je bosá. I když si dovolím tvrdit, že v tom Napoloniku je to udělané tím způsobem, že jsou to boty, ale vypadají to jako, vypadá to jako nohy. Myslím si, že to tak bude udělané. A co tu máme dál? Udino, máme tu Udinota. Což je pořád Grande Armée, já jenom hledám nějakou... Jo, tady máme pana Le McDonalda. Což je 10. korps, takže sbor. No takže v tom případě i u těch Rusů to bude sbor. Akorát, že Rusové to mají K a Francouzi to mají S. C. Protože... korps? Myslím, asi taky nějak ve francouzštině to bude. Koukám, že McDonald se velice soustředil na to, aby měl své jednotky z Rýnského spolku, protože to máme Ostpruše Fizilír. Západopruské Fizilíry. Pane Donalde. Etienne Richard. Já jsem teda říkal, že to je generál, ale mám pocit, no vlastně to by mohl být generál. Ano, to by mohl být generál, protože tam nějaký, je tam u toho před názvem té jednotky uvedené jméno, takže to bude dost pravděpodobně generál. No ovšem, hele, zatím stojíte proti ruské hordě. Zatímco Francouzi jsou poměrně blízko té ruské hordě, tak tady máme útočící ruskou hordu, protože this building has fallen to the enemy, což je tady tahle budovička. Za jeden bodík, který si momentálně nevšimejte, máme tu daleko důležitější, tady máme ruského generála velitele Pavla Popova. Ovšem tady máme připravené hold. Ježišmarja, to jsou kluci s lyžemi, když teďka v tuto chvíli v Belgii lyže nemají, ale jsou to lyžníci takzvaní. Profesionální výraz, lyžníci. Máme tu také Samuela Letie. Leheritiera de Chezelese. Mhm, super jířo.
Ale chtěl jsem říct, že jsem si všiml, že ve verzi 8.7 těch jednotek, které mají velitele, jako ve svém názvu, je víc a že si jich můžete vzít víc do té armády, takže už to není jenom to, že to je generál a ten zbytek nemáš nárok. Můžeš si vzít v podstatě, když to řeknu blbě, můžeš si vzít cokoliv. Takže právě z tohoto pohledu já budu asi minimálně ze začátku toho Napoleoniku od verze 8.7 dál, budu trochu zmaten a nebudu přesně vědět, co je generál. Na druhou stranu, ono už tady jako vzdali to znázornění, co je generál, takže tím mi to taky moc neusnadnili. Tady máme však přestřelku, takže já přestanu mluvit o svých problémech s Napoleonikem a raději se budu soustředit na to, že tahle bourbonská 650. pěchota je schopná sformovat karet, což právě teď tak činí. Tady tyhle koně asi umřeli stářím, protože jen tak z ničeho nic udělali bly. Tady je velice hezky sformovaný čtverec proti těm nepřátelům francouzského císařství. Už teda bohužel jsou, ovšem pozor, to je myslím, to jsou metody jednotky, které právě teďka konečně dorazily na podporu té ruské hordy kavalerní. Taky si všimněte, ještě tady se vrátím rychle k tomu, že ruská horda je opět o něco menší, protože tahle kavalerie padla proti hele kyrisníci a kyrisníci. No, tak logicky, no. Nicméně, myslivci Meta už dorazili na bojiště, já teda doufám, Met mi to sice poslal, ale předpokládám, že i Met je ten člověk, který ten replay odehrál. A ne, že mu ho poslal někdo a on mi to poslal mě, předpokládám, že ne. Že budu říkat, že tohle jsou metové jednotky, byť se můžu mýlit, vy to máte napsané, vole, v popisku videa. Jo? These broken things. Mácháš to šavlí hezky, ale něco mi říká, že se ti úplně dařit nebude. Také ještě bych se měl vyjádřit k tomu, že tahle bitva je pojmenována 3 proti 4. A Matt mi dost pravděpodobně i psal, komu to spadlo. Jenže ten replay už mi leží na mém disku několik týdnů. A jestli já jsem byl někdy v něčem dobrém. Dobré, tak je to ignorování toho, co mi někdo napíše. A ne, píše si to udělá sám. Jo? Hele, raději se věnujeme tomu, že další kozáci tady jdou docela sebevraženě proti těm kyrisníkům. Jednou už od nich dostali na ložíno a dovolím si tvrdit, že to bude velice brzo znovu. Tady si to jaké repete. Navíc ještě tady vedle nich je sformovaný fyzilický karé, který dost pravděpodobně asi ale v tuto chvíli postřílí víc vlastních než těch donských kozáků. No hele, další útok donských kozáků, ale jako tady už jich 40 padlo, tady teda jeden, ale těch 40 dost pravděpodobně valná většina z nich bude vlastní palbou. Nebo palbou vlastních jednotek, především toho čtverce, protože ti donští kozáci, no tady toto nejsou donští kozáci, to jsou naopak uralští kozáci, ti asi úplně toho mnoho nedokázali vymyslet. A teď mě vlastně napadá, že možná právě to je ten hráč, který spadl. I když tady tahle kavalerie stojí, takže ne, ale většinou AIčko posílá takhle jednotky na sebevražené útoky, protože lol, to je přece naprosto logické. Navíc ty jednotky chodí, takže to AIčko nebude, protože AIčko samozřejmě by se nerozběhlo lol a běželo by všude možně. A tak za to ono nemůže. Koukám, že do těchto kozáků vletěli tady nějací dragouni. Zíčarští dokonce. Net je napadla metová jednotka, což jsou konční myslivci. Tady tento člověk to má s sebou. A myslím si, že tohle bude snadné vítězství pro ruskou hordu. Tak. Ti myslivci už ovšem konec této bitvy neuvidí. Ale je docela vtipný, že jsem si hukou natáčel Warcraft a hrál jsem zrovna za orky. Tak. Je to takový vtipný, že zrovna mám tady, že se mluvím o hordě, no. Člověk prostě, se mu ta horda asi nevyhne, asi je mi osudová. Tady mimochodem máme nějakou devíti, čtyřliberní koňskou artilerii, francouzskou.
Grande Arme. No jo, to by mohla být verze 18.9 až 18.12. Přepokládám. A střílí poměrně suverénně. Hezky, navíc taky ta pozice je velice hezká tady takhle v keříku, ale já tady vidím nějakou ruskou kavalerii, která dost pravděpodobně asi chtěla zničit to dělostřelec, to ovšem byli tady připraveni zase další Chevaliers, tento zase Swiss, takže spousta Švýcarů v této armádě. McDonaldovi sleští husaři se také setkali. Byli okamžitě zničeni, člověče. Setkali se s ruskou kavalerii, která také byla zničena. Dokonce dvě jednotky, nebo možná to je jedna jednotka, ale jako, no to bude jedna jednotka, ale docela mě, nočky, 27, 24, jak jsou to dvě jednotky, ale mě zajímavé, že se prolomili také zároveň. Co je důležitější, je stav tohoto dělostřelstva a stav tohoto dělostřelstva hovoří pro Rusy. Je pryč. Inu, hezký obchvat. Tady bohužel tahle polská snaha je sice hezká, pane Pojon, bla, raz, dva, tři, Poniatovský, ale přišla pozdě. Vždyť si nejsem jistý, že ti donští kozáci to zvládnou proti těmhle vládům. Ale myslím si, že jejich hlavní cíl a jejich hlavní úkol byl splněn. Co se kde děje jinde na bojišti? Už to je, proč to je máme? To je máme snad koloniální jednotky. Ne, to je kolona jenom. Ale jich zatrsne 235 huší. To je velice sympatická jednotka. Jinak je tady, se koukám, spousta Švýcarů. Kam se podívám, tam je nějaký Švýcar, krom Rusa. Tady máme dokonce portugalskou pěchotu. Tady máme další Švýcary. Tady máme další Švýcary. Tady máme tu 650. Jean-Claude Moroa. Vedle nich sedmý krysnický, ten už jsme dneska několikrát viděli. Live husaři. Chazels. To je zase čtvrtá krysnická. A jsou ti prušáci. Kteří jdou velice hezky, sympaticky Rusům do boku. Byť ti na to pochopitelně reagují. Ještě tady máme mimochodem ty Poláky, kteří zatím teda... Tak jako spíš... se pohybují v docela prázdném prostoru, protože tady stojí Rusové až hodně daleko a myslím si, že to nejdůležitější se v téhle bitvě odehraje. Hejda, na středu, takže se pro jistotu vrátíme zpět sem, kde spíš momentálně probíhají nějaké velké manévry, než že bychom sledovali nějakou ukrutně ustřelenou bitvu. Všem, jestli Rus tady bude zachycen, tak to bude docela špatný. Jo, tohle bude AIčko. Tak tohle už je AIčko, ano. Jakmile někdo začne takhle blobinkovat vyloženě, tak si myslím, že tohle je AIčko. Takže je jasné, kdo nám spadl. Je to Bagovut, druhý sbor. A teda, když se podíváte na minimapu, mimochodem, když se to, jako by rozdělil ty Francouze. Když tady vidíte spoustu pruských jednotek, tak mluví to a švýcarských, tak mluví to francouzích, je docela takové zvlášť. You have taken a building, sir. Tak tohle je zajímavé teď. Což mi docela překvapilo, že ti kluci šli jako takhle dopředu, zvlášť když ta linie střílela. Stalo je to něco? No, zatím myslím ne, protože ten jeden muž už byl ztracen někde dříve, ale tahle útočná kolona číslo dvě je zajímavá. Takovou jednotku jsem ještě neviděl, ta bude dost pravděpodobně nová. Zatím tady máme... Jak všimněte si, tady máte 650. Delíň a tady někde dál. Byla další 650. Ano, zrovna jsem na ní najel, tak to mám velké štěstí. A generálská varianta. Ale je to v podstatě to jsou ti úplně ti stejní muži. Jsou tu naklonováni. Francouzi mezi tím tady vyklepli nějaké... No. Lineárnou pěchotu. T
Tady taktéž koukám, že Dánové zatím mohou v klidu postupovat, především z toho důvodu, že jejich sektor je tady docela prázdný. O! To jsou snad unikorny. Tady se bude odehrávat klítý boj o tenhle baráček, který, pokud se nemýlím, tady to někomu urvalo hlavu. Pokud se nemýlím, tak je momentálně stále ruský, je to tak. Met přišel o další jednotku. Když oni teda, jo, ne, to je pořád ta rinovská, tak ona, oni jsme se vrátili a nebyl byli dvě. Pravděpodobně se vrátili a hned se zase zlomili, protože to byla právě rilovská lineárna a pěchota. Co mi říká, že tohle francouzské karé ze švýcarského síru moc dlouho nevydrží. Především z toho pohledu, že Rusové na to vlítli na bodáky. Když se nepletu, tak chvíli před tím koncem nevyhnutelným bylo to karé vypnuto. Když se na to podíváte mimochodem, tak je to docela silný maglajs. Schválně, jak vypadá AIčko v tuto chvíli? OK. No jestli AIčko něco umí, tak je to blobovat a posílat to na bodáky. To je jedna věc, kterou umělá inteligence zvládá naprosto s přehledem. Blob na bodáky. A zažil jsem pár lidí během doby, kdy jsem hrál NTV3, kteří to se snažili dělat taky. A pak jako si myslel, jak jsou strašně dobří. V případě dostali totálně na ložínu. Ruští kozáci udělali maglajs, aby se mohli přesunout. Aby se mohli přesunout ruští myslivci. Přibro, co tady ten muž? Počkejte na mě, nechal jsem tam hodinky. Což mi připomíná historku, kterou říkala moje babička, že když přišli Rusové v 45. tak myslím potkal, byl u nich ubytovaný důstojník, který na ruce měl asi 10 hodinek. Nechceš koupit nějaký? To byl špatný přízvuk. Ale když se podíváte sami mimochodem, já to schválně pauznu, podívejte se na tu mapu. Ono to teda teďka samozřejmě bliká, jo, ale těch francouzských jednotek, to znamená těch modrých, tady fakt moc není. Dobře, tady jsou jiné Poláci. Enemy general is dead, což byl Nicolas Charles Oudinot. Je kaput. Dost možná, vzhledem k tomu, jak to tady vypadá, bych se vůbec nedivil, kdyby to byla nějaká vlastní kůle. A ne Stonewall Jackson style. Víte, co mi teď napadlo? Opa, Jackson style. Ježišmarja. Já nevím, před nedávno jsem to zase slyšel. Že? A jenom kousíček. A než jsem si na to vzpomněl, říkal jsem si, pane bože, nechybí mi to. No hele, důležitější v tuto chvíli je říct především to, že Francouzům se to tady na tomhle ruském levém křídle, no z ruského pohledu levém křídle, naprosto láme. A úplně to nevypadá, že by McDonald na středu. To proti tomu uměle inteligentnímu muži zvládal. Neboť jeho jednotky sice asi by se dalo říct vítězí. Protože teďka tady koukám, že se toho Rusům hodně prolomilo, ale on těch jednotek příliš mnoho nemá. On jich má vlastně poměrně málo a předpokládám, že Rusům se to bude vracet, protože lol, Rusové, že jo. Tady navíc těhle střelky, tady takové umístění, to jsou myslím... Ne, to jsou AIčko. No, AIčka. Právě Pepičku. Tady ještě jsem nezmínil, že Met tu má dělostřelectvo. 12 liberní. Takzvaná špuntovka. Momentálně se koukám, že Francouzi jako tady mají pár otřesených jednotek, respektive ale ta 123. je otřesená. Je to holandská brigáda. Vůbec bych se nedivil, kdyby začali utíkat. Ale, jo, tady tihle kluci, ne, to se mi do toho zamíchali ti ustupující. Tady tahle 37. taky ještě zbývá. Ale co víc? Pár, no tak tady jich je docela dost. Ale všechno to musí zdrhat.
Koukám, že Rusové to budou pod... To budou přesně jako v roce 1812, to budou tak jako kontrolovat z boku. Akorát jsme v Belgii a ne v Rusku. Proč jste tak zvláště... Toto je linie jak svíňa, jo? Pokud vás někdo bude normálně někdy učitel kritizovat za to, že neumíte nakreslit přímku, tak mu ukažte toto a řekněte, Rusové to taky neumí. Hele, právě umřel spojenský generál Vladimír Ilič Ulianov Lenin, ano, úžasný nick tohoto hráče. Bogovod je kaput. Vladimír může se vrátit do mauzolea. Takže koukejte se na to. Ajíčko tady teda pochcípalo, o tom žádná. Jenže Met se dostal do velice zajímavého sektoru. A rozhodně před sebou tlačí Francouze, kteří se musí vracet a ustupovat ke svým spojencům. A jako mezi náma, já vím, že dost pravděpodobně tady spoustu těch jednotek nevidíme momentálně, těch modrých. Ale tady je McDonald plus minus jednotkou. Tady je Polák, který momentálně se proti někomu rozjel, tak se schválně na to ještě podíváme. Ale vidíte tu někde Dány? Vidíte tu někde Poláky? Já ne. To je teda hodně dlouhý charge mezi námi. Navíc to jsou spojenecké jednotky, tak... Proti komu to... Co? Uf, to nebylo pro nás. Je to... Já pořád čekám nějaké dělostřelectvo nebo tak prostě, ale... Hele, raději se vraťme k Metovi, který tady útočí kavalerii a dokázal vyhnat další francouzské jednotky. Někde tady v tomhle... Kukuru to je. Francouzi samozřejmě se snaží teďka nějak reagovat. Šmara... Jo, to je ta Le Canary švýcarská, ty žlutý uniformy jsou hrozný. A očividně jich není zrovna málo tady. Na bojišti. Metovo levé křídlo se vypořádalo s tím francouzským pravým. A i za pomocí tady té ruské hordy pořád, která tady je. Takže v tuto chvíli tady tento sektor, samozřejmě některé ty jednotky se můžou vrátit. Jo, koukám, že ještě tady ustupuje. Tyjo, takhle relativně spořádaně ta 123. A teďka největší Metova starost je zde. Koukám, že... Tady vzhledem k tomu, že tady Poláci asi se fakt nehodlají úplně pohnout, čemuž... Skutečně nerozumím, protože Poláky jsme viděli na začátku. Možná tak jsme potom teďka viděli tu kavalerii. Ale kde je zbytek Rusů? Samozřejmě tady... Tormasov na to okamžitě reaguje tím, že posílá více jednotek na střed. Navíc tady ještě Rusové jsou relativně v pohodě, protože Dánové... Nevím, Dánové taky prostě se utopili nebo něco takového, možná tady všichni naskákali do toho jezírka. A kdybychom ho vypustili, tak zjistíme velice nepěkné věci. Všem vzhledem k tomu, že Ajíčko na středu už umřelo, tak si říkám, že Met je teďka v docela neúplně pěkné situaci, protože... Těch francouzských jednotek tady bude přibývat, té vlajky si nevšimejte, jsou, pořád budeme předpokládat, že jsou to Francouzi, jo? Když je tohle pruský prapor, tak je to prostě Francie, jo, logicky. Navíc ještě tady v tomhle lesíku no tak to jsou švýcarsí granátníci, kteří vyhnali tady nějaký myslivce, nebo no to nejsou myslivci. Je to poltovská liniová pěchota. Včetně Pavla Šuvalova trhá. Tak máme tu nakonec i ty myslivce, ale tihle granátníci řekli non monami. A sami začali ustupovat. Když těch francouzských jednotek proti Metově 3, 4, 5, 6, to je generál. To je generál. 6 jednotek proti tomuhle všemu, jako není to nic moc. Tady je teda na podporu ti donští kozáci, to se musí nechat.
Tam se lámuje další jednotka. A navíc ještě on tady má pořád tu špuntovku 12 liberní. Která by dost pravděpodobně měla udělat nějaký bugr. Tady tahle topolská jednotka sice běží kupředu, ale jo, to je, ne, to je... To máte velké štěstí. No tak, tak nemáte, pardon, přechválil jsem to, ale tohle bylo u AIčko. Dobrý je, že to metovo dělostřelstvo je pořád takhle do boku, že může tady dělat nějaký rambajs. Ale met se v celku logicky stahuje, protože teďka v tuto chvíli je tady šíleně přečíslen a hele, jako tohle pro něho vůbec nevypadá dobře, takže čím dřív a s větším počtem jednotek se dostane pryč, tím líp. A Francouzi teďka musí skutečně jako tlačit, tady musí, stejně jako před chvíli tlačil met, tak teďka musí tlačit Francouz a zlikvidovat ho, co nejvíc. Vypadá, že se nám konečně na bojiště se ukázali Dánové. Chyběli jste nám, chlapci. Oni celou dobu totiž asi skutečně stáli tady na tomhle místě, akorát jsme je neviděli z toho důvodu, že je neviděla žádná ruská jednotka. Koníček. Nechte mě, zapomněl jsem hodin. Co je ale toto? Hledám. Hledám ty unikorny. Tady je... Šestišpuntovka. Jedinorogy, to by mohlo být ono. Je to takové malé prdítko. Ano, takhle se láduje. No jak jasně, že ten model nesedí úplně, respektive ta animace není dělána na takovýhle model. Důležitější je, hele Poláci, už ti to ulehčí. A ten unicorn je fuč. Dragouni Tormasova sice sem přijíždí, ale myslím si, že je hodně pozdě. A vlastně můžou být rádi, že Poláci nezničili tady tohle dělostřelstvo, protože kdyby Rusák přišel po obě dvě. Tyjo, takhle Vladimír normálně tady skutečně jako... No, ta Vladimírovi Dragouni dělají tady skutečně rambaj. Tyjo, vás je normálně jak muh. Ono to si nebude předpokládat, jenom jedna jednotka, bude jich víc. Nicméně, jak jsem říkal, Poláci možná trošku prokaučovali to, že nezničili i tohle dělostřelstvo. Ono je teda... Jo, ono asi doufám, že je přemístitelný, že není buglý nebo něco takového. Ale kdyby zničili tohle dělostřelstvo, tak by Rusák asi nebyl úplně rád, protože se mu to tady moc nepovedlo. A předpokládám, že teďka ruské jednotky, které jsme viděli před chvíli tady stahovat se z tohohle sektoru, půjdou na pomoc Metovi, protože ten je tady dost jako na tom špatně. Jaká je jeho momentální situace? Hele, zbylo mu 5 jednotek generál. A tady teda má ještě jednu jednotku a především to dělostřelstvo. Které teda stojí dost zvláštně, když se na to podíváte, ta šipka je taková trochu nepochopitelná, nicméně důležitý je, že jich je pořád 22, mají všechny tři děla ovladatelný. Utáčíte to. To ne. Zřejmě sem. Sem, a to jsou velice hezké zásahy. Tohle jsou zásahy, které si zaslouží jedničku s hvězdičkou. Normálně, jak jsem se do toho zabral, tak ani jsem neříkal, kdo vede v podstatě v tuhle chvíli v LOC. Protože mi něco říká, že tahle bitva skončí ještě předtím, než ubyli na časový limit. Byť je teda pravda, že už jsme za půlkou, to jako jo. Ale na druhou stranu... Myslím si, že to stínem. Takže Francouzi momentálně opouští naprosto... Metovo křídlo. Což mě poměrně dost překvapuje. Ukažte, jaká je situace. Prostě tak jako blobujou na středu trochu. Ono, vzhledem k tomu, tak jako tady jsou, jo, to jsou tady taky 4. Já myslím, že tohle je jednička, takže jedna strana by měla 4, to by mě přišlo divný. Takže já bych řekl, že hele je to, že vedou Rusové 7-4. Protože tohle mají Rusové 100%, tady to krásně lítá, doufám, že si to všímáte. Tenhle baráček mají teoreticky taky Rusové, tenhle teoreticky taky. Tenhle 4-bodovej taky, takže 7-4 bych si dovolil říct. A jsem zvědav, co Francouzi vymyslí, protože zatím se spíš tak jako přesouvají. Tady koukám, že dokonce Udinot
fronta na banány. Má, doufám, že máte dvoumetrové odstupy od sebe. Tady byli málem chyceni donskými kozáky, ale ti to nakonec vzdali, především z toho důvodu, že se tady přiblížila francouzská pěchota. Nedá se však to stejné říci o téhle lineární pěchotě Rilsk, kterou přísahám bohu jsem viděl už dvakrát ustupovat a ti kluci jdou znovu na bodáky. Za rodinu! Nevystřelíte, doufám, Francouzi. No tak ale to je... To není fér. Rusové to však zvládli. Jestli se ještě jednou vrátíte, tak vás přijedu osobně vykopat z té Belgie. A Francouzi tady vítězí. Tady koukám, že Met se zřivě přesunuje. Ale přijde mi... Kdyby mi tady chyběla jednotka. Tak tohle sektor bych měl vidět. Jo, to oni jsou až tady. Mně přišlo, že ta mapa nebyla úplně chvilku přesná, ale možná jenom blbě vidím. Takže to vypadá, že Francouz momentálně tady s těma pár jednotkama chce zničit. Dost možná tady tohle dělostřelectvo, že to chce obejít a zničit to, jenže oni kluci. No, někam se trefují, ale úplně nevím kam. A tohle by mohlo být velice hezké. Spoza baráku Kuk, Rusové. Koporská lineárná pěchota. Tímco Dánové z Poláky to tam asi drtí teďka ty Rusy. Velice brzo se na to podíváme. A víte co, můžeme se na to podívat hned. Jak to tu vypadá? Máme tu další útok. Tentokrát dánský. S polským generálem, pokud dobře vidím. No, jedním z potenciálních generálů, kteří dost pravděpodobně způsobili nepříjemné škody. Ano, to jak říct, že v podstatě nevíte, co se stalo. Způsobili nepříjemné škody. A tyhle dragoni zatím, jo, oni jsou to dvě jednotky, ty to vidím. A hezky tady, teďka ale ovšem o toto nepřijdu. Dánové tu velice hezky likvidují. Byť tady teda dostali vlastní dost silné šílené ztráty, tak tenhle husarský dánský pluk si myslím zaslouží superlativa, protože tíhle dragoni tady zatím jediné, co jsme od nich viděli, bylo, že běží někam. Respektive jedou. Jak to vypadá u Meta? U Meta tak nějak všelijak. A nás především zajímá tenhle sektor, protože tady hele nějaká šestá švýcarská chtěla jít na bodáky, nevyšlo jí to. Tady tenhle 37 asi dost pravděpodobně také. A jediné, co teďka... Jo, jediné, co teďka Francouzi tady zbyl, je Louis François. To jsou ti švýcarský granátníci, kteří přece jenom toho vydrží trochu víc. Tady jsou dva muži v sobě, vidíte sami, že jsou prostě tvrdí chlapi. A jsem zvědav, co s nimi vymyslí dál, protože teďka naopak je to Met, který pronásleduje svého nepřítele. Ne naopak. Rus tady mezi tím, nebo respektive jeho zbývající kolegové ruští, teďka momentálně tady mají dost zásadnější problémy. Pozor! Dragouni konečně jedou a ne, že se přesouvají, ale útočí. Tady byl sformán čtyři, takže si nejsem úplně jistý, jak to s těma dragonama dopadne. Samozřejmě tady tíhle kluci sformán čtyři neumí, ale myslím si, že tenhle čtyři bude naprosto stačit. Ty jo, tak už jste to protlačili normálně. Že by bylo cílem tohle dělostředstvo? A nebo snad... Teda, já jsem řekl dělostředstvo a měl jsem na mysli generála. Místo toho bohužel... Vladimíre, dopadl si jako předtím generál Vladimír Ilič. Lení. No, musím se přiznat, že Francouzů, Dánů a dost pravděpodobně snad i někdy Poláků. Tady teďka mochom koukám, že tady nějaká... Je to jsou sapéři. To jsou sapéři. Co to máme tady? Tady máme další polskou kavalerii, která bude zničena teď těmhle kozákama, takže se tomu nebudu úplně věnovat. Ale ten půlkruh francouzský okolo ruské pozice je dost významně viditelný, zvlášť když se to už tady začíná lámat. A to není vůbec dobrý, dokonce o tenhle bodík se bojuje. Teda to je, tohle kdyby mi někdo postavil, tak mu řeknu, ses asi normálně upadl, na, normálně na cvoček, protože... Ale snad dostanu, vidím, že tady někteří dokáže levitovat. A těch stran v dnešní bitvě už bylo tolik, že jestli někdo počítá, tak se dostala už možná na trojciferné číslo.
Dvojciferné 100%, ale trojciferné, no, možná ne. V tuto chvíli je med v takovém váku, když to tak řeknu. Příliš daleko na to, aby mohl něco udělat. Takže nezbývá mu nic jiného, než jako se modlit a doufat, že se tam dostane dřív, než se Francouzům a Dánům podaří rozlousknout. A samozřejmě i Polákům podaří rozlousknout i Rusy. Byť bych si byť teďka v tuto chvíli bych si na Rusy skutečně nevsadil. Koukám, že tady tenhle baráček už také padl do rukou v francouzské koalici. No, zvlášť třeba tady, hele. Padl spojenecký generál Nobre 1805. Přímo zde, takže za Tormasova šel Nobre. Chce to odčinit, ztrácet toho domu, to se cení. Všem Poláci. To je ústup? To je ústup. No, tohle nevypadá pro ruskou koalici úplně dobře. No, pro ruské hráče. No, spíš hráče hrající za ruskou frakci. Med se může jenom dívat. Koukám, že už ani nějak jako neřeší. A spíš se bude snažit získat tady tenhle čtyřhvězdičko, nebo čtyřbodový baráček a udržet to co nejdýl, protože tady je to docela jako špatný. To je možná jediné vlastně, co teďka Rusům zbývá. Je zabrat ty čtyřhvězdičkové baráky a modlit se, že to Francouzi s Dánama a Polákama nedobydou. To je v podstatě asi to jediný. Hele, we have taken a building, což je tady ten farmhouse, že jo, ano. Postavili ho aspoň tady dobře? Ne, levituje nad zemí. Co to v tom na začátku 19. století vyráběli za baráky, jo? To se nedá říct stavěli, ale vyráběli, skutečně. No. Takže Francouzi nám to tady rozdrtili. A jo, klasika. Ustupující jednotky nezvládají jezero, takže běží takhle po kraji. Že se potom vždycky dočkáte něčeho takového, dle blbého. Což působí hrozně. Ale hej, Total War. Ještě někde tady očividně nějaké ruské dělostřelectvo. Ale přiznám se teda, že ho nějak nevidím. Jako, mohlo by se říct, že to bylo to metovo dělostřelstvo. Jo, tady je, tady je, tady je, tady je. Ne, to už je ustupující dělostřelstvo. Ale pochybuju, že by metovo dělostřelstvo dostřelilo
odsud až sem, respektive ono to vypadalo, že to zasáhlo ze předu. To dělostřelectvo, tu jednotku. A možná už bylo zničeno. Zbývá nám 16 minut a nějaké drobné. Takže to teďka zrychlím na maximum, protože jo, tady máme teda dělostřelectvo, ale to je polské. Já jsem předpokládám, že všechno se schyluje k tomu, že se Francouzi rozdělí, nebo francouzská koalice se rozdělí na dvě části a půlka půjde k jednomu baráčku a druhá půjde k druhému baráčku. Víte se, jak tady cupítají ti francouzští spojenci polští. No a rozhodně jako Rusové proti tomu nemají jako zrovna mnoho teda co postavit. No a ještě tady teda Met má to svoje dělostřelstvo, které předpokládám tady těch pár jednotek kde zničit. A dokonce dělostřelci tady jdou do těch střelky. Wow, ale smetle je. To ještě asi nebude kartáč. No rozhodně jako obdivuju toho dělostřelce, že to trefil, protože co já vím, tak tady přes ten, je to kartáč. Přes tyhle dva baráky asi úplně jako nevím, jak by to mohlo proletět, ale dejme tomu, že to uznáme. Ordre bien reçu. Tento mužů, kteří neutíkají. A koukám, že dokonce i Poláky tady máme. Možná oni už tam vystřelí tam, nebo tam nevystřelí. Tento furt láduje, tyjo. Ivane, pohni, přibíhají Francouzi. Už jak mají pruskou standardu, to nevadí, počítáme je mezi Francouze. No, to je pruský, no. Bych si dovolil tvrdit, když to porovnáte. Oni jsou Poláci, bych řekl podle názvu jednotky, ale když se podíváte na Poláky. To jsou Dánové zrovna. Kde jsou nějací Poláci? Se standardou ještě navíc, to bude dost už teďka těžký najít. Že tady žádná není. Jo, je tady kare. Super. No a nic, začít se pojeme na to dělo, střelectvo, které právě bylo zničeno. Etienne. Richardem a právě těmi Poláky v pruských službách pod francouzskou nadvládou. Ano. No a to je to dělostřelstvo, to jsme pochopili. Je vlastně jediné, co teďka zbývá tady Metovi a jeho týmu. Je tenhle baráček, který jako to si dovolím skutečně už zrychlit, protože asi všichni tak nějak tušíme, že nic víc, než do toho baráku naběhnou Dánové a Poláci se nestane. Ty jo, ale například tady tihle kluci to nevydrželi. Koukám, že tady je velice hezký útok donských kozáků, který vymlátil tu Žolotovského třetí řadovou. Tady k mému překvapení, asi i k Metově překvapení, byla nějaká francouzská jednotka, ale poměrně krátký proces s nimi. No a hele, jako tenhle baráček je francouzský, se koukám. A dost takový poničený už teda. Tak pokud to tady tihle Rusové udrží, tak vyhráli Rusové. Byť teda nutno uznat, že vzhledem k těm pravidlům je to takový trochu zvláštní, stejně jako tady tahle díra pod tím barákem, ale o tom už jsem mluvil. Tak jakože jo, stav obou armád tak nějak by napovídal, že vyhraje Francie a spol, ale body jsou zkrátka body a svině. A je tam 222 Rusů, počkat, je zase 139, tak moment. Jo, oni vylezli. Já jsem právě chtěl říct, že to je jak počítání
lidí nakažených koronavirem, že budeme to furt měnit. Tady je docela hezké hnání těchto dánů, těmi myslivci, ale předpokládám, že ano, už jsou taky zlomení. Ale minimálně hele, jednu jednotku vyhnali, takže jejich účast byla dobrá. Zbývají nám dokonce 3 minuty a nevypadá to úplně, že by Dánové a Poláci byli schopní se tam dostat. Dobře, tady ještě francouzská jednotka, ale oni jako nic moc nepodnikli, oni tady stojí a chtěli to rozstřílet, proč se tam nenaběhli. Naopak to vypadá na vítězství. Tak to jsem trochu šoklej, neboť jako jim to ruplo. Ještě navíc pořád ti donští kozáci se snaží o nějaké útoky. Jo, tady dokonce tahle jednotka se znovu sformovala. To je ta, co vyběhla z baráku. A Poláci jsou fuč. Jo, tady teda už ještě Francouzi, pozor. Francouzi krásně po cestičce pochodují, ale nestihnou to. Takže sice se píše remíza, ale já bych tuto výhru dal týmu Rusů. To znamená Jobojovi, Nobrému, Metovi a panu Leninovi. Přičemž Pius, Hellfire Jack a Wolfritz a Li Shang, doufám, že to všechno čtu správně, jsou ti poražení. Nicméně, já děkuji Metovi za tuhle zajímavou bitvu. Doufám, že se vám také líbila. Samozřejmě vím, že vyšla verze 8.8, ale s dovolením bych nejprve rád natočil ty replay, které mám z verze 8.7. Z toho důvodu 8.7, ne 8.8. Takže se mějte krásně, díky chlapcům za záznam a... Čágo.